Jo. No, to je praktický. Jo, no, je tam ten. Dobré, je to dobré. Urychlejší já. Určitě. Už to začal? Ještě ne. Ne, paňáka, proto máš. 96, 80. To je Anderson. Já jsem připravený. Co to nám mě zažbíkal? Co ty, ale nezavřel. 40 bylo. Co to je? Dejte si 4. Mám. A kam od 20 pro kterého? Zlato. 347 dohromady. Ale nejde to na číslo. A Gary vyhrál 8-5. Já. Jdeme, brácho, odpozor. Slyšel to příteli? A nejde, ale skončila jsem to. Gary vyhrál. Děkuju. Dík. Gary vyhrál. Gary vyhrál 8-5. No. Ale objednávej to na mě. Děkuji. Jo, ty si ramej dva paňáky z vajky. Ale ne, nepůjde, já nechci republiku, ty si nechci. Opa Nero chce. Já dělám. Já bych se nechci. Jaký to chytná? Jo, to víš, že? Kus. Jaký kus? Si ramej dva paňáky. To je moc. Začínej. Jedna, jedna. Tak já to vypůjdu za to posloze. Nic nepí, vole. To je samej, to je samej versi. Začínej. Trošku tam je sekačka, no. Já jsem se ti pět třetí, ale nemáš to Pak když jsem tam, až tam nehledal, ale to bylo malo ty kamery, že to nehledal. Já nevím, že to.